Ahoj Eriko, já jsem tady dneska tvůj dnešní odvoz, ty už máš padla pro dnešek a jsi prý unavená, se říkala, je to náročné to natáčení? Ne, to ne, já měla spoustu práce předtím a někdy se to tak sejde. Jasně. A co tady hrají za postavu v tomhle seriálu? V tomhle seriálu hraju sekretářku Soňu. Nebojte, už to nebude dlouho trvat. Major vás musí nejdřív uvést. On si na tyhle formality potrpí. Sekretářku Soňu. Ano. A jak se ti to hraje ta postava? Je něčím nějak charakteristická? Neřekla bych. Spíš tak nějak jako asi zvládá to soužití tady s těma hovadama krásnýma, s kterýma tam společně sdílí místnost a kanceláře. Dále! Šéfe, už ji můžu poslat dál? Samozřejmě. Jistě. A se kterýma hovadama, prosím tě, jestli můžeme být konkrétní teda, co to je za hovada? Ne, myslím chlapáky prostě, no. Tak mu taková ta hodně maskulinní energie. Já jsem měl rozhovor s panem Vladykou, to je vlastně váš šéf, že jo? Ano. To je váš šéf, ano. Pan Lichý, Steindler, tam je brácha, vlastně to jsou všechny ty hovada, o kterých jsme se tady bavili. No. A vlastně Sára, to je jediný tam ženský element teda, co se týká té stanice, nebo ne? No já a ona. Vy, jo, no. Takže vy dvě, to ano, tam chcete ano, zvládat. Ano, já jsem taky ženský element. Ano. A prosím tě, ty zpíváš, ty máš vlastně i, ty se věnuješ hodně jako hudbě, máš teď venku i nějaké svoje věci, tak chystáš teď třeba nějaký koncerty, nějaké vystupování? Ne, nechystám si dělat vůbec nic, já nespívám od listopadu asi. Nespíváš vůbec? Ne. Takhle. A v divadle hraješ někde? Ne, všechno bylo zavřené. Všechno bylo, no, jasně. No, díváš se třeba na kriminálky, máš to ráda tenhle žánr, nebo vůbec? Já nemám televizi asi od svých 15 let, takže ne. A dívám se prostě na věci, které mě nějak zaujmou. Spíš sleduju třeba i dokumenty, koukám se, co se děje ve světě, točí se zajímavý dokumenty, co se děje třeba na ulici ve světě. A co se týká třeba té hudby, tak plánuješ ještě do budoucna si nějak věnovat víc? Nebo já dělám i se svým partnerem hudbu, takže jo. Takže máte takovou ale nějakou kapelu, jako, nebo? Já nemám jako potřebu, když jako tvořím ty věci, tak jako nemám potřebu to dělat jako proto, že chci stát na jevišti a hrát pro lidi, chci dělat, aby mě to bavilo, takže si tak tvoříme sami a až uděláme něco, co nás bude vyloženě bavit a bude to nějaký kompletní, tak pak třeba uděláme nějaký koncert pro svý kamarády nebo tak. A když jsi dostala třeba text k tomuhle v té dvojce na zabití, tak líbilo se ti to, jako baví tě to natáčení, ta postava? Tak zaprvé jsem to nečetla, já v momentě, kdy dostanu text, o kterým vím, kde mám prostě dohromady asi 10 vět, tak opravdu nemám zapotřebí číst 60-stránkový seriál. To jako když nemám hlavní roli, tak tím nehodlám ztrácet nějak čas. Ale samozřejmě si prolistuju ty scény, které já dělám, které natáčím a tvořím. Já mám všeho všude asi jenom 6 natáčecích dnů, na rozdíl od všech ostatních kolegů, kteří tady jsou asi několik měsíců v kuse, opravdu jako od rána do večera. Takže já tohle neřeším, tím jako nehodlám ztrácet svůj čas. A jste, že jste s náma dobrá parta, ne? To jako jo, tak to jsou všechno i kamarádi, který znám, různě z divadla, z předtím. Jsem ráda, že jsem potkala Sáru, protože s tou jsem se neznala, i když ji znám nějak od vidění. Takže to je rozhodně příjemné setkání. Jo, kluci jsou strašně super, to, že jsem řekla, že jsou hovada, tak myslím ne, to je tím, jak jsou napsané. Jak jsou napsané ty postavy, protože jako jejich charaktery, protože to, jak se chovají třeba i k Sáře, tak jako jsou pro mě hovady. Ale jsou super. No já jsem slyšela, že tam koukají Sáře na zadek hodně a tak. No, že si tam kluci vyhrajou, to mají taky příjemné natáčení, aspoň takhle. To nevím. Myslím, že si nestěžujou chlapci. A když se takhle vrátím těm detektivkám, tak třeba, já nevím, když čteš knížky, tak čteš třeba detektivky nebo ne. Nějaký detektivní seriály, vůbec ne. Tenhle... Já jestli jsem viděla nějaký detektivky, tak když jsem byla hodně malá. Když jsme se dívali s rodičema na ty český, klasický... Třeba Hříšní den města Pražského, nebo takový ty starý, že jo? Taky, ty osmdesátkový prostě věci, devadesátkový, to byly dobrý případy pro Páter a Knoxe, že jo? Ano, ty věci, ano, jasně. A máš nějakou vysněnou roli třeba? Nějak? Já? Nemáš.
Nemáš. Já už jako nemám tady toto jsem. A nic jsem nikdy vysněnou roli neměla. Myslím si, že když jsem byla v divadle, tak jsem spíš vždycky koketovala s tím, že mě zajímalo, jaký to je zahrát si Marišu. Uh-huh. Jako řešit ten rozpor toho, kdy ti někdo diktuje, jaký máš mít život. A ty se vlastně odtrhneš od rodiny a opravdu jdeš tu svoji cestu, která je ti nějak jako předurčená a která je jenom tvoje. Tak to mě tak nějak lákalo, což se mě nějak jako i podařilo. Vždycky jsem si přála zahrát muzikál, to se taky stalo. A kde se vidíš třeba za 5 let? Já tady ty prognózy jako... Nemáš to ráda. Ne, tak jako já žiju v přítomnosti, jo. Budoucnost je nesmysl. Budoucnost jako... Já si můžu cokoliv malovat a ve svý hlavě, ale budu si tím jenom prostě... jenom si tím jako kdyby zastíním to, že teď jdu třeba s tebou v autě a povídám si. A nebojíš se prosím tě, takhle, když řídím já, protože třeba můj brácha, kterýho taky povezu, tak mi řekl, že ten se mnou rozhodně nepojede a bude řídit radši sám, protože mě zná, takže doufám, že jsi se mnou teda nebála, protože už jsme tady skoro na místě. Tak já ti věřím, já předpokládám, že člověk má soudnost a že ví, co dělá, a že když se rozhodne, že sedneš za volant a ještě někoho vezeš, tak... Že vím, co dělám, že to dobře dopadlo, ale už jsme tady. Je to dobrý, dovezla jsem tě v celku, úkol splněn. Tak já moc děkuju. Já děkuju, ať se ti daří. Děkuju tobě taky. Děkuju.